Takže zdrožujeme dneska, tady mám další video z Minecraftu a dneska se hrajeme Bed Wars in High Pixely. Jediko, že mám co absolutně co točit, tam mám absolutně nápady na videa, tak jsme na úplnou klasiku a dáme si zahrajeme tady Bed Wars in High Pixely. My jsme dost dlouho nehráli, dost nestreamovali ani nic. A už jsme si to mohli dát. Stále se pomíráme na náš kalendární adventár, kam už tento týden jsou Vánoce, kámo, co si? To je sněhulák, okej, okay. Ale díme mi na to. Okej, okay, jsme ve hře, ne, dlouho jsem to tady nehrál, v té prvé nevím úplně jak začat. Asi prostě bych klasicky začal tím, že prostě zastavím postel. V ten případě na to. Okej, okay, to byla prvá věc. Všel co, kámo, kámo, ty se ty irony generují jak rychlo, ne? Či se mi to zdá? Tak já si nevím, to je iba dobré. By bylo bys také, že všechno, jako keď ty irony potřebují iba sám pro sebe, tak by se měli méně, ne? Než jako keď teda jsme v týmě, takže potřebujeme více jich. Já, jak to funguje, to je jakési divné, to je jedno. Každopádně na začátku už máme postavenou postel celou, dvě vesty a máme tady ironový sort, takže je dobré. A rychle jdeme na stat, už jsem tam viděl typ, že si stavěl, takže už to asi nějak úplně první nebudeme, ale nevadí. Ale ne, toto je jedna z těch blbých map, ty vole, kde musíš to zastavět toho, aby se tam došel. Ach, bože. No, to jsem tuším nějak moc získáš. Já, toto miluje teda, no. To je super dokonalé. Kolko potřebuješ na permanentní armor? 6, ne? Či kolko? Dá včele jim už ani. No, pojď, máme 6, která musí vystačit, ok. Zebereme ještě tento poslední. Doufám, že tu nikdo nebude. Jako silno doufám. A to budeme mít 8 emeraldů. Výborně, co je akorát. Jaký jsme? No, 8 emeraldů, jdeme si koupit permanente, ne? Jo, kámo, tento blbeček se nám staví a v tom případě musíme jednat rychlo. Pum. Blbečku, máš hlavnou armor. Vystavím se hore. A musíme jít logicky, musíme jít dobře, ok? Jsem na to sám. Blbečku, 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 to co bylo? No to jsem nahitovaný, dobré. Co to je za sračku, ale? A to bylo co? Kámo, co to zahrát na tu piriáckou mapu? Takže máme tady velké novinky, kámo. Zjistil jsem, že celá tato sračka, selfish sračka se dá vypnout. Takže kámo, ještě můžeme používat v česky, jak normální lidé, nebo jsme tyto drblé challenge, kámo, plnit. Tyto úplně stupidné hovna, co ten Hypixel dává, trpe, nevím vůbec proč. To je jedno, prostě dá se to vypnout, chvála panu bohu a můžeme konečně používat tyto naše profické česky, které jsou tady jsou. Ono tady asi jsou, když jsem dáváte tyto retardované challenge. On jsem měl plné zuby, v té případě pohoda. Už se nemusím bát ty vole o své věci, že jich ztratím, že kvůli tomu, že zemřem, že si chcem v klidě odložit a potom jich použít znova. Je to sice jako, že fakt jako dost na hovno najít prostě a ne, to je tak plná schválně spravené. Sračka, čuvaj mě. A co už no, mě se to podarilo. A to jsem na to dokonce tuším došel aj sám. A víš to ser na celou fireballku, kávo, jdeme tam normálně, hotovo, tak to pohodička. Minulá mapa byla dobrá v té, že tam bylo jako, že dost emeraldů, prostě byly tam čtyři, Už něco byl ten blbeček předtím. Čo má 3 hápka do fucker? Hm, tak to je vrítí. 3 hápka měl ten debilko. 3 hápka. Kámo, to je toho Hypixel nebyl to, co bývalo, počúvaj mě. On nebyl to, co bývalo. Tak kámo, chceš žít, ty blbecku. Máš ty debile, sprostice, idiot. Kámo, to je to, co robil minule ten týpek, on se odpálil TNTčkem. Tyto Hypixel nebyl, kámo, nebylo to, co bývalo, počúvaj mě, víš, jaké bylo vtedy lehké. To byl pohodička, proč to jde malá irony? Co za sračku, ty vole? Proč tu žádné nemám? Já spadnu 40 na fireball, protože chci potom odpálit. Dělaj, poslední! Ok, dobré, dobré, dobré. On byl camping na ostrově. A tu je. Tu máš ty debilko sprostý. Primitivní. To co má za obstavbu postele? Ty blbeče, sprostý boha, však on tam nemá ty posteny, nic ten retard. Co jsi sprostý, kámo, ten typ je úplně vymletý. On je úplně vymletý. Vidíš, on je úplně sprostý, vidíš, on je úplně retard. On je úplně jinde, to je totální magor toto. 15 goldů mám. Kamaráde, ty mě znervozuješ. Kamaráde, ty mě znervozuješ, ty hajzle. Asi jsem si nerobil úplně nic moc, co? Ale už mám dobrý čas videa, kam už by jsem to mohl toto vypnout. Sračku. Tak ale víš co, ty se tady zastavíš a já ti půjdu zničit postel, ty blbečku.
blbý. Už je tady, on už je tady. Ha, blbečku, blbečku, sprostý, blbečku. Utekaj, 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 utekuj, utekuj! Ježiš, to je idiot. Kamera je pěkně sprostý, ale... To je rytí! Ty blbečku, sprostý! Chod mi do rytí. To co bylo? Já se tu seri, tuto kreténinu, blb... Chod mi do rytí!